Všichni bychom chtěli vydělat desetinásobek na svých investovaných penězích, to je jasný. Když dám 10 000 korun a vydělám desetinásobek, mám 100 000. To je sice pěkné. Jak moc to s člověkem zacloumá vlastně, aby vydělal desetinásobek? Podívejte se na stránku bohatydikyrealitam.cz. Vložte tam svůj e-mail, budete dostávat ty nejlepší zprávy, informace z investování o nemovitostech, nejlepší zkušenosti, tipy, určitě to udělejte hned teď. Nízká volatilita. Jednak můžu použít peníze druhých lidí, peníze banky, já dám třeba jenom 300 000 a můžu koupit byt za milion. A tím pádem dostávám měsíční příjem, když vyhledávám v výborné, levné lokalitě, mám dobré nájemníky, starám se o to. Všichni bychom chtěli vydělat desetinásobek na svých investovaných penězích, to je jasný. Představa, že jsem dal do kryptoměn, jsem koupil třeba Bitcoin za 5000 dolarů, prodal za 50 000 dolarů, ta představa je moc super, je krásná, je to prostě desetinásobek mého vkladu, kdo by to nechtěl vydělat. To je něco, co v nemovitostech na to člověk musí čekat strašně dlouho. To je něco, co v akcích člověk na to musí čekat taky dlouho. Ne tolik jak v nemovitostech, ale rozhodně déle než v kryptoměnách. Tady je teďka ale otázka zajímavá, protože kolik lidí opravdu, když investuje do toho Bitcoinu nebo do jiných kryptoměn, kolik lidí tam dá opravdu částku, která stojí za to vůbec ty kryptoměny sledovat, aby to stálo za to. To znamená, když dám 10 000 korun a vydělám desetinásobek, mám 100 000. To je sice pěkné, ale pokud investujete do kryptoměn, jak to vypadalo od roku 2016, od konce roku? Velká euforie byla, potom nastal velký pád, šlo to až na 2,5 tisíce, to ťuklo pod 3 tisíce, pak se dlouho pohybovalo mezi 6 a 10. A když investuju 10 000 korun, má to smysl vůbec sledovat? Má smysl mít třeba nějaké nervy kvůli tomu a sledovat to denně nebo co týden? Abych potom za pár let vydělal desetinásobek? Možná bude, možná to má smysl pro vás. Kolik lidí ale opravdu investuje částku, kde ten desetinásobek stojí za to? Dokáže člověk investovat třeba, pokud se netopí v penězích, nemá třeba desítky milionů? Pokud je ale běžný člověk, jako já nebo vy, má smysl investovat třeba 500 000 nebo milion? Co když z toho milionu, který třeba dám do Bitcoinu před 2 lety za nějakých, já nevím, 10-15 tisíc, jsem měl najednou 3 tisíce na nějakou dobu. Jo? Jsem měl třeba z milionu, jsem měl třeba 300 tisíc korun. A tam se to pohybovalo docela dlouho, hodně měsíců. A mezi tím člověk nic nevydělává. Mezi tím člověk vydělává samozřejmě ve své práci, ve svém zaměstnání, ve svém podnikání. Ale ta investice, pokud se to dá nazývat investicí, to už si každý musíte zodpovědět sám, nebo mi napište, co si myslíte pod toto video, pod tuto nahrávku, co to vlastně pro vás investice znamená a jestli investice do kryptoměn je investicí opravdu. Jak moc to s člověkem zacloumá vlastně, aby vydělal desetinásobek? Pokud investuju milion a mít 10 milionů, tak to je krásné. To znamená, že si vydělám třeba na 2 byty v Brně nebo v Praze. Proč ne? A pak je dám ty peníze do něčeho, co dává větší smysl, zrovna třeba do těch nemovitostí. Nebo nemyslím smysl, Bitcoin má určitě smysl, blockchain má smysl, ale teď myslím do něčeho, co tolik není tak volatilní, nekolísá na ceně, něco, co mi může měsíčně něco vydělat. Protože Bitcoin, kryptoměna mi celkově nic neviděla a akcie mi něco vydělají, ale nevydělají mi tolik. Když to nemovitost, když vezmu na hypotéku, tak jednak je tam nízká volatilita, jednak můžu použít peníze druhých lidí, peníze banky, já dám třeba jenom 300 000 a můžu koupit byt za milion. A tím pádem dostávám měsíční příjem, když vyhledávám v výborné, levné lokalitě, mám dobré nájemníky, starám se o to, tak vydělávám i měsíčně, mám prostě z toho biznis. Takže máme investici a investici. Hodně slýchávám právě story, že
já mám Bitcoin, já prostě hodl, neprodávám, super, proč ne? Ale kolik tam opravdu máte v tom těch peněz? Stojí to opravdu za to, pokud nevidíte třeba za 20 let nebo za 10 let spadne finanční systém, možná už za 5, nevíme, nebudu odhadovat přesný termín, ale co když spadne finanční systém, já chci být mimo systém, chci být mimo to všecko, chci si zbalit svůj notebook, já nevím, třeba rodinu a pár kódů, které mám uložené někde v nějaké online úschově hesel a vemu si s sebou svůj elektronický trezor a ostěhuji se na druhou stranu země koule. Vemu si pás k tomu. Chci být takhle nezávislý. Jo, ale kolik lidí má opravdu tu investici takovou, že pokud nemám tuhle vidinu, tady tohohle života, že budu žít mimo nějaký systém a se všema vyčurám, tak jak moc to třeba stojí za to? Jak moc jste do toho investovali, do těch kryptoměn? Tohle teďka není o tom, že jedno je lepší než druhé, že nemovitost je lepší než kryptoměny, to v žádném případě ne. Ale stojí to na zamyšlenou, protože procenta nejsou všechno. Procenta zhodnocení není všechno. Protože v procentě zhodnocení, když vydělám 1000%, to znamená desetinásobek, když koupím Bitcoin za $5000 a prodám za 50 tisíc, trefím plus minus nějaké dno v posledních 3-4 letech a plus minus nějaký vrchol, který teďka nedávno byl, tak mám 1000% vydělaných. Ale kolik to je opravdových peněz? 1000% vypadá krásně. Kolik jsem třeba měl mezi tím nějakých nervů, jo? Že to furt sleduju, pořád to jde nahoru, pořád to jde dolů, pořád se to mrcasí někde mezi, jde to do strany strašně dlouhou dobu. Hodně zpráv je kolem toho, hodně emocí je kolem toho. A možná jste zrovna ten typ člověka, kterému tohle vyhovuje, kterému to nevadí právě tyhle věci, kterému nevadí to, že emočně to lítá nahoru dolů jako graf. Jo? Prostě pro vás to takhle není. Pro vás je Bitcoin jen něco, kde vidíte v tom nějakou budoucnost a řeknete si, tak proč na tom ještě nevydělat? Co když se mě potom moji vnuci budou ptát, tati, ty jsi mohl koupit Bitcoin za $2000 nebo ještě dříve třeba za $200. Co jsi dělal v té době pro boha, když dneska stojí třeba $2 miliony? A nebo 5000, a nebo 500. A nebo jestli tady Bitcoin za 30 let vůbec bude. Takže je taková moje úvaha dne. Já jsem teďka v Mikulově a byl jsem na náměstí, byl jsem se podívat po náměstí po další době a tady jsou nemovitosti, které jsou hodně drahé. Člověk tady prochází Mikulovem, pohybuje se mezi ve staré zástavbě, kde nemovitosti pro běžné investory, jako jsem já, možná jako vy, prostě nedávají smysl, pokud zrovna nedal milion do Bitcoinu a nevytáhl z něho 10 milionů. Protože tady není návratnost investice, tady není yield, tady není to, proč většina lidí investuje. 80% lidí investuje do nemovitostí kvůli tomu, že mají vidinu zvýšení měsíčního příjmu, nějakého standardu. Chtějí vystoupit z krysího závodu, chtějí být finančně nezávislí. Proto hodně lidí investuje do nemovitostí a to je úplně v pořádku. Proto teda říkám, není investice jako investice a to neplatí pouze o druhách investic, o třídách investic, jako je Bitcoin, kryptoměny obecně, myslím, akcie, nemovitosti, zlato, stříbro, obrazy a tak dále, mince nějaké sběratelské a tak, sběratelské třeba auta. Jo, teďka mluvím o tom, jestli se to opravdu vyplatí a co člověk z toho bude mít za tu dobu, když to bude držet. Jestli je to desetinásobek, jestli je to 1000%, které znamenají třeba z 10 000 korun udělat 100 000, anebo lidi, kteří investují do nemovitosti tím, že to lidi potřebují, lidi musí někde bydlet. Pokud se mi podaří koupit nemovitost za 2 miliony a ona stoupne na 5 milionů za třeba 10, možná 20 let a mezi tím dostávám měsíční příjem několik tisíc měsíčně, tak si člověk musí prostě sám zodpovědět tu otázku, co je vlastně pro něho ta lepší investice. Ale já jsem spíš nemovitostní investor a jsem rád, když svoji investici můžu řídit, můžu ovlivnit ten tok těch peněz. A každý byt,
který kupuju, nebo dům třeba v Anglii, tak znamená pro mě business. Každá nemovitost je business a takhle k tomu přistupuju. Každá nemovitost sebou nese zvlášť financování, papírování, administrativu, nového nájemníka, zákazníka. Pokud je to v jiné oblasti, tak to sebou nese i jiné kontraktory, tím chci říct. Ten, kdo tam půjde třeba vyměnit ten záchod, když se uspé, nebo kdo tam půjde položit novou laminátovou podlahu, linoleum, udělat novou kuchyňskou linku, vymalovat tam, jakou realitní kancelář si najdu. Takže podle toho, kde člověk investuje, tak podle toho se taky samozřejmě určí to, kdo se o tu nemovitost bude starat, jestli jsou pořád ti sami lidi skrz celé portfolio nemovitostí. A nebo pokud mám nemovitost každou úplně někde jinde, tak samozřejmě musím mít jiné lidi, kteří se o to starají. No ale zpátky k té otázce. Teď jsme v Mikulově, kde se to moc nevyplatí a tady prostě není cash flow. Tady to je podobné třeba jako v Brně nebo v Praze, kde člověk musel koupit třeba v roce 2010, aby dneska z toho dostával nějaké peníze. Nebo aspoň 2013, 14, 15. Jo, musíte 5, 6, 7 let tu nemovitost, aby se to vyplatilo. Na druhou stranu, tady nejsou ty nemovitosti s cenou tak volatilní. Tohle je prostě pro větší hráče, kteří jsou schopni v těchto lokalitách, v těch drahých, investovat obrovskou sumu peněz a nepotřebují vydělat v nejbližším roce, dvou, třech, možná pěti žádné cash flow z toho. Jsou finančně silní a investují taky někde jinde. Jo? Takže takhle se třeba dívat na ty investice a na ty třídy těch investic jako takové. Procenta nejsou všechno. Pokud investujete do nemovitosti, přeju vám hodně štěstí. Pokud do Bitcoinu, přeju vám dvakrát více štěstí. Tam je to vždycky rozhodně třeba a hodně pevných nervů. Mějte se fajn, investicím zdar, buďte bohatí, mějte nemovitosti, buďte bohatí díky nemovitostem. Podívejte se na stránku bohatydikyrealitam.cz. Vložte tam svůj e-mail, budete dostávat ty nejlepší zprávy, informace z investování o nemovitostech, nejlepší zkušenosti, tipy, určitě to udělejte hned teď. bohatydikyrealitam.cz. Mějte se fajn.